No já bych řekl krátce, myslím si, že byl asi hodně vidět rozdíl v tabulce. Samozřejmě soupeř v situaci, v jaký je, tak se to asi těžko motivuje k nějaký hře. Tady ještě u nás je asi pro ně byla nevýhoda na té umělce, že prostě my jsme poměrně dost kombinovali, drželi jsme míč, takže myslím, že se jim asi nehrálo úplně dobře. Samozřejmě měli jsme víc, než jsme gólu dali, ale i si myslím, že 6-0, že je výsledek, který asi hodně odpovídal tomu, jak se hrálo, jak ta hra vypadala. Tak do utkání jsme šli s tím, že nás čeká silný soupeř, což potvrdil, jako musím říct, že HM má velmi kvalitní tým, jako je tady vidět dlouhodobá práce a nebyl to pro nás jednoduchý zápas. Mysleli jsme si, že udržíme díl, nerozhodný stav, měli jsme tam i nějaký náznaky šancí. Bohužel první gól jsme dostali tím, že jsme přestali hrát, i když offside to asi nebyl, kluci si mysleli, že byl. Druhý, krásná hlavička, víceméně pak jsme trošku měli tlak. Kdyby jsme tam dali prostě góla, tak ještě to mohlo být zajímavější, ale naopak jsme dostali 3-0 půle, pro zranění jediný náš útočník musel vystřídat, takže víceméně jsme trošku oslabili druhou půli, snažili jsme se s zápasem něco udělat, ale vlastně po vyloučení našeho hráče Sobotky víceméně ten zápas dopadl, jak dopad, dostali jsme 6 gólů a nedá se nic dělat. Tak oni na podzimu nás tvrdili, že jsme asi nejslabší tým přeboru, tak já doufám, že jsme jim to trošku vyvrátili dneska, protože první poločas jsme jednoznačně dominovali na hřišti. Myslím si, že chvílema jsme s nima hráli takový báčko, takže oni vůbec si nekopli do balónu. Poločas 3-0 asi to rozhodlo, protože druhou půli my už jsme polevili trošku, nehráli jsme to, co jsme hráli v první půli, nedostali jsme se k té naší kombinační hře, ale v závěrečných asi 10-15 minutách jsme to rozhodli na těch 6-0. Já myslím, že jednoznačný zápas a zasloužený vítězství pro nás. Tak dnešní utkání se určitě nehodnotí nějak dobře. Přijeli jsme v takové sestavě, která odpovídala tomu výkonu, asi bojujeme trochu se zraněními, bojujeme s červenými kartami, vlastně třetí zápas po sobě jsme se dneska červenou. Tu sestavu lepíme hráčema z Bčka, asi se na tom i podepsal výkon, není to lehký hrát v této sestavě, proti, myslím, že dneska hodně kvalitnímu soupeři, který umí hrát na umělce, nám to dělalo trochu problémy ze začátku, ten míč má jiný odskok. Nebylo to ono utkání, pozitiva moc tam nebyly, domácí byli od začátku lepší, myslím, že jsme na ně neměli, mohli jsme nějaký štěstí, mohl jsem dát přímák, měli jsme nějaký šance, náznaky, ale myslím si, že zaslouženě jsme dneska bohužel prohráli. První gól, to jsem dostal krásný centr ze strany, to jsem byl na malém vápně před prázdnou bránou, že jsem to jenom hlavou uklidil. Druhý, to byl krásný balon za obranu od Jirky Janouška, to dělal se, dosil jsem do kličky a levou jsem to posunul pod golmanem. A třetí, to se nějak tam odráželo a připadlo mi to k noze, tak jsem to v podstatě naslepo uklidil do brány. No. To těžko říct, se tam hodně z kvalitních střelců má hodně gólů a když budu někde nahoře, tak budu rád, ale nějak na tom nějak extra nezáleží, jestli budu nahoře nebo stač. Jsem rád, když pomůžu těm gólama. My jsme do téhle doby měli 9 vítězství, 9 remíz, 9 proher, takže to bylo naprosto vyrovnaný, byli jsme úplně uprostřed tabulky, takže víceméně by tomu odpovídalo i nerozhodný skóre. My jsme měli malinko záporný a teď jsme se dostali do plusu, takže asi to není nic netradičního. Prezentujeme vždycky, že si chceme hlavně zahrát ten fotbal. Pro nás není tak, nebo nemáme takový ambice, že bychom chtěli, nebo takhle samozřejmě, do každého zápasu jdete s tím, že chcete vyhrát, to určitě, ale my tak nesledujeme to, jestli budeme první, druhý, třetí, nebo jestli budeme sedmý, ale prostě chceme si ten fotbal užít, chceme si zahrát. Taky samozřejmě tomu odpovídá ta hra, my hodně kombinujeme i mezi obráncem a prostě, takže to přináší takový situace někdy, že zbytečně se ztratíte míč, ale prostě ten fotbal si prostě chceme užít, no, chceme si zahrát. Prostě víme, jaká je situace, víme, že ten tým není přeborový, že každý zápas je pro nás těžký. My můžeme vzdorovat jenom, když budeme v maximální sestavě, když podáme každý dobrý výkon, když
stačí, když tři hráči nepodají a ten soupeř je bohužel lepší vždycky a motivace není to lehký, ale už to chceme dohrát a dohrajeme to se ctí, nebudeme dělat žádný pokusy. Snažíme se už připravovat na příští rok, už o tom mluvíme. Já teda už nebudu dělat trenéra příští rok, protože jsem řekl, že pomůžu tenhle rok s tím a musím si trošku odpočinout, protože psychicky je to hrozně náročný. A trenéra bude dělat David Petržela, který mi teď dělá asistenta. S klukama jsme mluvili, víceméně 90% kluků, co teď hrajou přebor, tak budou hrát příští rok a třídu na Bílý hoře. No tak zatím nevím o tom, že by někdo z hráčů odcházel, to zatím nevím. Myslím si, že mužstvo, že kádr zůstane stejný. Myslím, že jsme ještě někde v pásmu, kde jsme ještě ohroženi trošku sestupem, tak nemůžeme říct, že už se připravujeme na další ročník.